Mít někoho staršího, kdo ti jakoby radí takhle s věcma a učí tě, se nedá vyhodnotit peněžně. To je ta nejvíc OP věc, co můžeš jako mít na téhle planetě. Když máš staršího týpka, bráchu, nebo bratra z jiný mámy, to je jedno koho. Jestli máš takového člověka, týpka, který prostě ti radí v životě a je tvůj starší brácha a mentor, tak máš strašný štěstí. Lidi, co mají staršího bráchu, nevyužívají, to jsou prostě hloupí. To je prostě tak hrozně broken věc, chápeš? Představ si, kolik jako méně effortu musíš putnout, proto abys byl dobrý ve věcech a chápal věci. Když máš někoho, kdo ti to přeříká tvojí řečí efektivně, podle zkušeností. Prošel těma chybama už. Jo, mít mentora, ale tam je problém, že ty potřebuješ mít správnýho mentora. Ty když máš mentora, kdo je tak ti to je úplně k ničemu a naopak ti to jako pozastavíš, jo. A taky je dobrý, kdybys ty někoho mentoroval, protože taky naučí hodně věcí. A dá firmneš si ty své vlastní myšlenky a naučíš se někomu jakoby říct a přelouskat, jo. Protože když já na coachingu vysvětlím, jak funguje nějaký princip, tak aby se